Já znám to do svých 11 let. Mě to vždycky šlo s počítačema a on měl dobrý nápady. Byl kreativní, myslelo mu to. S lidma to vůbec neumí. Je to asociál. Je ten byl já otevřený? Empatický není ani trošku. Ahoj. No já vím, že je neempatický, já tak, ale... Ale je to nejbližší člověk, kterýho jsem u sebe kdy měl. Proč nám to sakra nejde? Takhle se nikdy nikam nedostaneme. Já do toho dávám fůru času, financí a všeho. A vy vůbec na to úplně kašlete!